Dobrý den, vážení a milí přátelé. Zdravíme vás od krásného staršího chlapíka Mišpulíčka Srdíčkového, který byl nedávno propuštěný z hospitalizace a má za sebou velký, velký záležitosti v kostičce. Úplně v kostičce. Přišel s velmi vážně vlastně zasaženými oušky, přišel s krevní bakterií, nemocný. Takže než vůbec jsme se dostali k první operaci ouška, odstranění zvukovodu, trvalo to nějakou dobu. Pak přišlo na řadu druhé ouško, my to říkáme všechno v takové krátkosti. Vyžádalo si to dlouhou léčbu, přišel o oba zvukovody v rámci nádorového onemocnění v oušek. A když už jsme všechno zaléčili a těšili jsme se, že už je všechno dobrý, tak přišly kožní potíže. Kožní potíže jsou velkým problémem pro zvířátko, řeší se dlouho podle toho, co řešíte. My jsme si mysleli, že se jedná o alergii na bleši, štípnutí, on si doslova rval kožíšek, opravdu to bylo velký, vážný, svědělo ho to, nebylo mu dobře. Odebrány nakonec byly i vzorky za účelem histologie, takže kousky odebrané kůže odešly do diagnostické laboratoře a tam se zjistilo, že v rámci oslabení má kocourek Demodex. Je to onemocnění parazitní a je to onemocnění, které je vzácné u kočiček, a především se vyskytuje u pejsků, ale v rámci těch kočiček, když je tam jiné oslabení, třeba nádorové onemocnění, tak právě může ten Demodex udařit a objevit se i u kočičky s oslabenou imunitou. Takže vážení a milí přáteličkové, kocourek bude teďka v pokoji Maxíčka, budeme ho pozorovat. Ono i ta změna, i vždycky každá změna na to zvířátko působí, takže my budeme muset dál hlídat to, že chlapeček dostal i léky na svědivost teďka, když přešel do skupiny do tady nového pokojíku, protože byť by on se tváří, že je v pohodě, že tady se dobře aklimatizuje, tak na každou kočičku působí jakákoliv změna a může mu ten kožní problém zhoršit, takže my musíme být velice ve střehu. Ono každý přestup, každý krok je pro kočičku náročný a uvidíme, kam se posuneme. Co se týče nádherného, krásného a úžasného Mišpulíčka Srdíčkového, chtěla jsem říct, že ještě tam do budoucna by mělo dojít k revizi zoubečků. My teďka na nic nespěcháme, necháváme tomu čas, protože to tělíčko jeho potřebuje regeneraci. Kdybychom ho zase oslabili nějakou záležitostí, tak by to nebylo dobrý. Chlapeček by v podstatě zase šel do dalšího oslabení a my tu kůži vyřešenou nemáme. My máme samozřejmě odčerveno speciálním odčervovadlem, máme límeček dole, kocourek se nelíže tolik, ale ten přestup do právě téhle skupiny nebo jakékoliv jiná změna prostředí na něj bude působit tak jako na každou kočičku. Přátelé, držte Mišpulíčkovi mazlivému palečky. Mějte se krásně. Děkujeme, nashledanou a zveme se zase.